i na to, když dneska nemusím natáčet bez... Že můžu natáčet bez vodoznaku. Tak, máme za sebou další pondělí. Ro, tentokrát poplacené akci Helena Cell. A já jsem zvědav, co se dělo. No, hlavní otázka je, co se stalo s Undertakerem, kterého odnesli White Family. No, to je hlavní otázka, takže jsem strašně si zvědav. Jo, a ještě jsem včera v noci napsal, že WWE potvrdila Fatal 4-Way Number 1 Contender World Heavyweight Championship match pro včerejší Ro. Takže jsem zvědav, kdo v tom zápase byl a kdo zvítězil. Tak, pustíme se na to. Jako první video tu máme Roman Reigns hrá asi z The Authority, no. No prostě tam bude mít nějaký keci a takhle. Tak, jdem na to. Jo, a omlouvám se, že jsem to musel dát víc na míň, protože... Víte, no, nechceme mít přece problémy, že jo? Bo tam ještě trošku navíc. Protože se tam baví o tom, že on je nejlepší a že prostě vyčistil WWE od všech hrozeb, jako je Kane, Sting a tak dále prostě. A že prostě vyhrál no čistě a tak dále prostě. To je ono. Čtyři zápasy a vítězové z nich budou mít společný zápas ten Fatal 4-Way. Jo. A vítěz toho Fatal 4-Way se utká proti Seth Rollinsovi. A jak vidět, tak oni věří tomu, že Seth Rollins porazí i jeho. Jo, to jsem trošku nestih, jo. A on chtěl říct, že je to best for business, ale... teď jako trošku nechápu. Já jsem si myslel, že na Survivor Series, což je další placená akce, že bude tradiční elimination match. A já myslel, že to bude White Family, všichni čtyři proti Undertakerovi, Kaneovi, Deanovi a Romanovi. A jestli to vyhraje Roman, ten Fatal 4-Way, tak jako nechápu. Prostě nevím. Je tu jedna věc, která mi smrdí. Ježiši, on si zase hraje na Cenu. Tohle už bylo lepší. Tyjo, už klípky... Ne. Believe that. Prosím, už žádný úsměvy, prosím. Tak ať hry započnou. Here we go! Bude sranda. Jo. Ale fakt mám takový pocit, že to vyhraje Roman. A jestli to vyhraje, tak jako nevím, kdo se připojí k Takerovi a Kaneovi. To nevím. No pak bude zbývat Ambrose, ale... Když už jako Roman bude taky... Když už Roman bude mít zápas o titul na Survivor Series, tak bych... Uvítal, kdyby taky i Ambrose měl zápas na Survivor Series o titul. To bych fakt ocenil. Tak. A máme tu hned ten první kvalifikační zápas do Fatal 4-Way Cesar vs. Kevin Owens. Moc bych to přál tomu Cesarovi, ale mám takový dojem, že to vyhraje Kevin Owens. Jdeme na to. Cesaro vs. Kevin Owens.
Jasně, že jo, to víme všichni. Uppercut za uppercutem klasika, ale to nás stejně nepřestane bavit, výborně. Rychlý uppercuty. Z jednoho rohu do druhého. Což je super. Jo. Uppercut Express, to vychytal, ale. To se musí nechat. A dropkick. Výborně, výborně. A pak, že není zábavný a že nedokáže to komunikovat s tím publikem. To je totální blbost. Skrudy, zkažlo na to. Tomu se říká slovo. Slovo do pranice. A nezapomeň si titul. Wow. Ale co to mělo v ruce, Cesaro? Jaký papír? Jo, ten titul bych taky chtěl. Co tam měl v ruce? Nějaký notes nebo co? A nebo to byl takový ten malinký transparent, Cesaro section. Výborně. Tam ten jeden týpek měl hodně velký transparent. To až se cení. Jako really. Co pak WWE nemůže udělat silný healy? Místo toho dělá healy, kteří zdrhají. Wow. Jako v klidu. V klidu, ho. Jako dost dobrý, dost dobrý. A splash. Puh. Šup. Výborně, výborně. Kdyby WWE nesjednotila ty tituly, tak Cesaro už mohl být dávno světovým šampionem, že jo? World Heavyweight Champion, no a Rollins by byl WWE Champion. A s otočkou, výborně. Jo, swing, swing time. Mareplay, a ještě tomu i zpomaleně. Vinci, jako jestli tohle neoceníš, tak jako nepochopím. Bacha, nebo tě... Prostě ho nech stát a... Jaj. Krý se hlavně, krý se. No. A je to. Papa powerbomb, jasně. A je to. Takže máme Kevina Owense. Ještě zbývají tři místa. Takže. By mě zajímalo, kdo bude další. I když tím čtvrtým bude, mám dojem, Reigns. Já mu to přeju, ale jako myslel jsem si, že na Survivor Series bude právě že v týmu s Takerem a Kaneem a tak dále prostě no. Tak. A hned tu máme Romana Reigns. Roman Reigns versus Kofi Kingston, tak. A tady mám ještě i dojem, že tam budou i New Day. Všichni, nebo možná jenom Big E. Jde na to. Oh. Pěkně. Kdyby se ještě i protočil, tak by to bylo působivé. Takový efektivní by to bylo. A vyskoč. Jestli vyskočíš, tak máš u mě bod. Vyskoč z ringu. Vyskoč. A kdyby vyskočil, tak jako... O. On tam furt musí trsat. I mu dělo. Oh no. Powerbomb? No. Nebyla to věc. Jak se? A vytáhni ho do vzduchu. Škoda. Nějak se ti nevede. To je trošku... aspoň, že tak.
Zdá se mi, že tam slyším jenom samý holky, jako. Šupo tam. Mě by zajímalo, kdyby měl Roman Reigns titul a šel by proti němu John Cena, tak komu byste fandili? To by mě fakt zajímalo. Komu byste z nich fandili, kdyby šli proti sobě a šli tomu i o titul? Jestli Cenovi anebo Reignsovi. Wow! Tak to bylo jako působivej. A málem udělal i pro vás k tomu. Pěkně si ho vzal a šup mezi. Brkovnice, nečekaně. Pěkně se ho sundal, pěkně. Výborně. Super. Aha, jasně. Mohlo to být lepší, ale bylo to docela působivý. No, výborně, tak se mi líbíte. Musíte mu dát šanci, lidi, víte co. Musíte mu dát šanci, aby se ukázal. Tak. Tak máme tu segment PCB. Se vrací prostě. Kledu. Jo, ona vlastně byla včera v té talk show, ne? A kvůli tomu se teď naparuje. To je, myslím, že předpářka, že jo, no. Oh, pokud zjistím, že si ty napadla Natálie, tak poneseš následky. Jo, předpářka. Nejvarně, jo. Tak, co to máme dál? PCB versus Team Bella. OK. OK. Vypadá to, že letí bílá, Wow. Stejně čukám levárnu. Výborně, sundali pěkně. Oh, nechtěl bych. Ježišmarja, kdo je v ringu, teď je ta, co furt řve. Při každém pohybu. No, nevím, kde je tady.
do třetíce všeho dobrého. Tak nic. Tomu se říká špatná imitace Daniela Bryana. Ale fanoušci to dali jasně najevo. No, no. A dělej. Trvá ti to. Pěkně, Becky, pěkně. Zajímavé. Jo, hodí za sebe. Suplex. Ale kde v ringu? Sundej. Nechtěl bych dostat spear. Spíš bych ho chtěl rozdávat. Má. Bože. A teď budu mít blbou náladu, že jo? Ach jo. Mou? Já to říkal. Čokám levárnu a byla. Oh. To nechceš. Tak tohle bude nepříjemné. Always, no. Jau. Ještě něco? Asi ne. Bylo asi moc, že jo? OK. Jo, ještě si ho koupí. V klidu, nic se neděje. Tak. Co pak tu máme dál? Jo. Alberto Del Rio prolomil mlčení prostě, no. Takže se dozvíme, co ho přimělo se asi vrátit, že jo? Vůbec jsem neříkal, že se vrátí. Vůbec. To bylo prostě... What? Se zafně si pak zapojí i Czech Swagger, když... No. Vlastenectví, no. Si představte, kdyby vznikl jeden stát, Mexiko, Amerika. Nebo Max Amerika, nebo já nevím, jak to se řeklo. Well,
enjoy my opportunity to become, once again, WWE World Champion. Viva. OK. Tak, a hned tu máme zápas Neville versus Alberto Del Rio. Takže mu poslouží k posílení. OK. To jsem čekal. Ještě je příliš brzo na to, aby někdo ukončil ten zápas. A já bych si přál, aby tam byly nějaký prvky, které by mě překvapily. Tak, rozběhni se a skoč. A já řekl skoč a on skočí. Výborně. A Zeb Colter na svém vozíčku tam sedí a nevěřícně nechápe. Prostě nechápe, no. O, oh, pěkně hurkána. Ale dobrý pokus. Bylo by zajímavý, kdyby Neville porazil Del Rio. Aspoň by se z něj stal number one. Jako, za tu dobu, co on tam stál, mohl něco udělat. Ne, on tam jenom stál. Dobrý booking. Už jsem si myslel, že bude konec. A to nejsme ještě ani v půlce. Aspoň, že lidi nejsou mrtví. Dobrý pokus. So close. Wow! Tak tohle jsem chtěl vidět od Romana. Takovýhle clothesline, který protočí pěkně. Jo. Au. Výborně, výborně. No, něco? Bude super kick, že jo? Nebo Enziguri? Zase zahučel mezi provazy. A že by nebyl zase skočil? Teď to jeme jinak. Pokaždé, když počkáš, tak jako riskuješ hodně. Hodně riskuješ. Viva Del Rio, jasně, že jo. No, kdo by tam taky chtěl být, že jo? Na Nevillovém místě. Takový blbý pozici, ajajaj, uuu. Jako vzal jako pro vás. Fajn, Sinu porazil čistě a superkickem a Nevilla porazil tím, že na něj skočil, jako nohama. OK, fajn, beru to, no, super, no. Jo, vlastně, tohle byl další, takže Del Rio je taky dalším, jakoby, je v tom zápase. OK, super, tak to bude zajímavý. Konec, super, já se nepodívám, kolik nám zbývá času. 23? Ne, ubyhlo 24 minut. Stihneme nějaký 2-3 videjka? Jo, stihneme 2 videa a pak to stříhneme a budeme pokračovat dál. Takže teď to máme segment The Miz se postavil proti. To vidíte sami. Tady někdo bude pařit 2K16 a já až pátek. Nějaký drsnej, ne? Bacha. V pátek. 3 let's playe, možná 4. Pokud budu mít náladu. Jo, a zjistil jsem, že dneska v noci bude SmackDown. Takže super, aspoň budu mít čas v pátek na 2K16. Wow, shit. Musel jsem zdát na míň, protože víte. Entrance. Tady někdo porazil do roka. Jo, 2K Showcase my si hrajeme, OK. Doufám, že tam
bude ještě jeden jakoby příběh v tom 2K Showcase. Výborná reakce, děkuji lidi, že jste takhle reagovali. Protože on si to zaslouží, takovouhle reakci publika. Kdyby mu dal na místě stanu, já bych asi se složil na místě. Pořád tam strkají tu hudbu. Oni fakt jako to dělají na schvál, protože oni asi ví, že to fakt natáčím. Tak, máme tu další zápas, Six-Man Tag, OK. Ryback a Dudley Boys vs. Rusev, Sheamus a King Barrett. Tady se přikláním k heel týmu. Jdem na to. Polož ho, sundej ho, vypni ho. Oh. Dobrý pokus, o pinfall, to je má jako korunku. No on je furt number one contender, to je pravda. Když má kufřík, tak to je pravda. No vlastně. Teď jsem si uvědomil, že pokud na Survivor Series vyhraje Reigns, tak on to cashne Sheamus. Tentokrát tomu i věřím, jakože to cashne. Tomu teď i věřím. Ale otázku je, jestli Reigns vyhraje ten Fatal 4-way, že jo? Co máte všichni dneska s tím shoulder blockem? Já mám radši clothesline, než shoulder block. Takový zvláštní pocit, když tam není Orton a Cena. Takový zvláštní, no spíš mi chybí Orton. Oh. Rock bottom? Nechtěl bych. Kde je Rusev? Spinebuster rules. Finish. Double. To bych se i divil. Jo, aha, já jsem myslel na všechny. Power slam, výborně. Pojde! Ty vole, Ryback to zabil. Ty krásko, ten záběr na něj jako k nezaplacení. Ty vole. Pojde. A ještě i jazyk venku. Get the table. A je to, já to čekal prostě. Musíte čekat neočekávané, což jako se stalo. Ale jako nejlepší moment, je pěkný kotrmelec, jako. Ale nejlepší moment toho zápasu byl ten výraz Rybacka. To jako bez debat. Jo, jo. Evropaní vítězí. Jo, no taková nová frakce, že jo. Tady to střihnu a budeme pokračovat, jo. Tak to máme další segment. Týkající se White Family, OK. Tiger. Jo. He had no equal.
Pěkný nápis. Minulá noc byla válka. Takže jednoho dne se znovu střednu, ale ne dnes. Bude to někdy v budoucnu. Takže oni ho mučí, OK. Kousek po kousku. Podělit s vámi o moment, kdy jeden muž ztratil duši. On? Jo, on. In peace. A je to tady. Naštval si mladšího bráchu, hochu. A ten to nenechá jen tak. Já bych chtěl vidět, jestli ti lidi teď řvou nebo bučí. Ale ne, prostě. Když tam hraje muzika, tak to budu muset slomit. A se na to podívám potom, jestli tam lidi řvali. Oh my god. Tak tohle bude zajímavé. No dělej! Na co čekal? Oh, sakra. Double choke slam. A co přijde teď? Zase ho odnesou, ne? To mi jako... Ty vole, nechápu to, to jako, můžete mi to někdo vysvětlit? Jo. Aromo tam narvou i hudbu. Super. Jsem zvědav jako, co s ním bude, a kdo bude další? Normálně na taky dojím, že... Další dva... Stejným způsobem odnesu a já jako prostě nevím. Nevím, co to má znamenat vůbec. Wow. Hm.
OK. Super. Tak, další zákulisní segment. Dean Ambrose dává radu svýmu bratrovi Romanu Reignsovi. A já myslel, že Dean Ambrose dostane push, ale jak je vidět, tak to byl asi taky kec, že jo? Což jako mě začíná pomalu unavovat a štvát. This close money in the bank. Bray showed up. Já bych to udělal takhle. Reigns by vyhrál a Ambrose by se obrátil proti němu, anebo by to bylo obráceně, že by, nevím prostě, a pak by měli proti sobě zápas o ten titul. Všichni by byli šťastní. Brother, ne. Ambrose Asylum má na sobě, že jo? To dáš, brachu, to dáš. To dáš, jo. Jo, dobrý, prej. Tak. Dolph Ziggler versus Big E. Jo, no. Jo, to bude další ten. Vy víte, prostě o místo v tom zápase. Bum. Jako, někdy si říkám, proč Dolph Ziggler podepsal další kontrakt s WWE, když... Sami se podívejte. Vypadá to snad, že by ho prosazovali? Ne. Oh. So close. Jsem teda, kdy bude mít Tyler Breeze svůj zápas. První. V hlavním rosteru. Co má furt s tím skákáním na něm? A, sleeper hold. Jakmile se zaměří na vrch ringu, tak jako... se na to můžeš rovno vykašlat. Oh, on říká síla. Ne. Ještě je moc brzo. Oh, sakra. Já jsem neviděl, že dobře by pořádá piknik. To jsem netušil. Cítíte tu pozitivní energii? Já ne. Teď nevím, jestli skandují New Day Rocks nebo New Day Sucks. Powerbomb, no jo. Pěkný loket, pěkně. Sám ukážeš teď. Clothesline, hm? Ještě by mě i zajímalo, kdo bude teď proti Brocku Lesnerovi. To mě taky zajímalo. A ještě k tomu i kdy se vrátí. Napni ty svaly. Ale hraj to hlavou. Haha. Katapult? Oh, ale
Musíte uznat, že to hraje dobře. Že ty chvaty prodává jako stylově. Get wrecked, tak life. Ty vole. Fakt, že jo, kdybych neměl zakázaný tak life videa, tak jako tohle bylo další tak life video. To zabil. Jak široko pána. Wow, ty jsi se pěkně proletěl. Zigzag. Yep. Výborně, výborně. Super. Tak, co bude? Že by do rinku šel Breeze a ne? Tak ne. OK. Jo, dobrý. Tak a právě se blížíme ke konci. A máme tu number one contender Fatal 4-Way. What? WWE World Heavyweight Championship match. Tak jsem zvědav. Oh! Del Rio a Owens, no. Del Rio, ty si dost dobře věříš proti němu. A no, trochu jsem ho podcenil. So close. Někdo má židli, že jo? Ne. Začíná kámoši. Začíná šílet prostě. Kámo. Vypal to, co je v tobě prostě. Na max jeď. Dobrou noc. A sakra. No. Byl asi trošku špatný. A! Ziggy umí prodávat spír, jako to se musí nechat, ale. Jo, no Ziggy vzpomíná na to, když dostal od něj spíry, že jo, tucet spíru. Pěkné. Elbone rules. A dropkick. Seth Rollins neví, která bě, jako ten... Ten neví prostě. Co má furt s tím skákáním? Pěkný powerbomb. Jo, dělej. To by byl krásný suplex. Brokovnice, kopačka a papa, ne. German suplex rules. Lesnar by byl na tebe pyšný. Výborně. Jako prostě hodil za sebe jako papír. Prostě kládu. Jo, nechtěl bych dostat takovýhle double. Poprvé proti sobě, hoší, poprvé, jo. To by bylo jako hodně zajímavý feud. Jdi do ringu a... Začínám být rozpumpovaný. Acha! Get wrecked by Roman Reigns. Já to říkal, ty vole, ten jeho face, no.
Asi tak by jsem se taky asi cítil, no. No, and at this moment he knew he's done. Prostě. To bylo jako hodně, hodně zajímavý, no. Teď si určitě říká jako, no, sakra, to asi nebyl moc dobrý plán. Že jo? Hele, hele, v klidu oši, jo? Vypadni, zebro. Oh shit. Asi bych se nedivil, kdyby najednou naletěl Ambrose ze zádu Rollinsovo. Moje! Nic? Žádná bitka? Ty, ale jako... OK. Jo, jasně, že jo. Tak, to bylo včerejší, no? A nevím, jestli potvrdili ten zápas oficiálně, no. Asi ještě ne, že jo, protože jsem se i ráno díval, jestli náhodou nepotvrdil nějaký zápas pro Survivor Series a no. Ne. To by tam už byla i fotka a ještě plus i zpráva, že to potvrdili na oficiální stránce. No, tak si ho ještě počkáme, no, až to oficiálně potvrdí, že jo. Mě by zajímalo, které další zápasy uvidíme na letošním Survivor Series. Co myslíte? Své nápady mi napište do pod této video. Ještě něco zajímavého? Já se ještě jen tak podívám ještě na jeden web. Aha. Nic. Samá reklama na WB2K16, což je super, hlavně, že pro nás vychází v pátek až, jo? Ale pro Amíky vychází už zítra, nebo kdy, nebo dneska, jo. Ne, nic. Nic novýho, nic zajímavého, žádný zápasy na Survivor Series, takže si odpočkáme. Tak, to bude z dnešního shrnutí asi tak všechno podlouhé bez voroznaku. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a asi tak. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně. Tam rejoví, sdílejte, šerujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak mu opravdu zadejte, protože tam je motivy k tomu, aby byly vaše videa lepší, lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, si podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. To už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.